Čus, tady je Cactus Blues. A dneska hrajeme Mansion něco. No. Teraz jsme hned začali, lebo chcem to mať čo najrychlejšie. Ukáž, dobrá. A určite sa teším, keď budem mať všetko. Jo, no. Keď budem mať proste milióny, že do prcha, skoro som spadol, nemám peníze. Tady mám ty peníze, mi říkáš, kámo. Damn. Load. Front Windows. Potřebuju money. Kde vidíte to auto? Elixir Parvetos. Čo ty, jak sa to volá? Vidím, že to auto by som si asi chcel. Dobre, tak super retro Miata, vole. To si musím zobrať. Hráne, kamo. Prestaňte mi dávať, furt. Kup si to, Jak drž hubu, vole! Corporate. Je to takové nic, no. Je to fakt, že nic. AFK World? Nie, kámo. A ty normálne AFK World? What the hell? Kámo, do prdele, prestaň furt sedět na tom gauči. What the fuck? What the hell? Kámo, fakt $800 stálo iba toto. Kámo, robíš si fakt srandu. What the fuck? Kámo, aj toto bolo oveľa lacnejšie, aj keď v reálnosti, kámo, to stojí 3 miliardy, kámo, aj. Bro, what the fuck? Môžeš prestať ísť na ten dealership do prdele? Fakt, akoby, co to sakra, vole? I'm gonna die, bro. I'm gonna... Furt musím ísť do kolečka sem na tento debilný... Na to, tam. Debilnú schránku, títo tu dvaja si robia, že sú najväčší, že majú vole GTR-ko, ja vám ukážem, že budem mať Lambový dementi. Jak sa dopredla tam. Ísť. Ja už fakt musím ísť aj podľa toho, jak mi to hovorí, kámo, what the fuck. Bubble, kámo, čo robíte na mojej záhrade? Akože to je moja záhrada. Kámo, do prdele, furt daj ten dealership, čo to do prdele s tým je, kámo, chci, aby to zhnilo. Kámo, ja fakt musím ísť podľa. Dobre, per sekundes. To, kámo. A co tady tu tam stranu net? Idem si zabiť. Prestaň chodiť do toho shopu! What the fuck? What the
Já to prostě nechám, kámo. Nebudím nic dobrý. Ještě raz mi to ukážeš, tak ti zabijem celou tvoju rodinu. Přestaň jít do toho shopu! Takže název, kámo, co? Já se fakt chcem zabít, kámo. Je tu někdo noží, kámo. Já fakt jsem zamorec. Kamo, furt musím, vole, brať peníze od táty, že to nejde ku mně, vole. Ne, ono to musí mít... Klídeček, klídek, klídek, kámo, klídek ti říkám do prdele. Kardineš do prdele, kardineš, ne, kardineš. Každé 2 sekundy, tak to musím zase zebrat ty posraté peníze, vole. A zase musím expandovat můj debilnou vilu, kterou už nikdy v životě nechcem expandovat. A nechcem aby som mal tu dementnú debilinu na mojom obrázku s týma autama do prdele. Jak sa to zbavím, vole, už to nikdy v životě nechcem ani vidět na mojich očí. Môžeš prestať do prdele furt skakať a do prdele. Calm down. Stop! Já jsem úplně v pořádku. Nejsem v pořádku! Co s tím do prdele je? Co to ode mě chce? What the fuck? Fakt nemám už na nic, vole, protože kámo, to je všetko také drahé, kámo. Když si len koupím za uzávěrku, kámo, tak to stojí 3 biliony, kámo, už. What the fuck? What the fuck? Já jsem zryčovaný tak moc z té jiné hry, kterou jsem předtím hrál. Dneska se musíme ukludnit, ano, vůbec mi to teraz nevadí, dobré, už můžeš jít do prdele, ano, super. Teraz musím jít ještě tam nahoře a potom zase musím jít na dole, lebo prečo, to asi stojí 2 biliony a já 2 biliony určitě nemám. A kdyby som mal, tak i tak zase za 2 minuty musím jít naspäť. Kam to fakt nic peníze. What the hell is this? What the hell? Imbece careças. So time. Co to je, kamo? Kamo, jak moc expandujem, kamo. Damn. Dej mi ty peníze, dej mi. Okay, dík. Kam mám zase jít, kámo, tak tam nejdem ani náhodou, vole, tam nikdy nechci mít, alebo možno to bude dobrý expand. Určitě, chyba $1 mi to tak, kámo, ty výtaku, co to sakra prataky. Jupi, já jsem strašně.
Je mi peníze 14 000. Môj bože, Windok. Dám to na pár 2, takže čus.